vítám u další série Early Dawn a snad se vám tenhle díl bude líbit. A vím, že minulý díl byl takový úplně pomalej, nic se pomalu nic nedělo, ale tenhle díl se pokusím mít takový už akčnější. Chci už se udělat víc věcí, protože to bylo strašně málo věcí, jsem jenom stihl. A to mě docela vadilo. No teď se fakt pokusíme jich udělat víc. Že první, co bychom rovnou mohli udělat, je ulovit tohle ptáka, aby jsme měli maso. Jo. No, nevadí, on se rozhodl, že prostě jen tak zmizí, no. Tak jo, no. Dostanu další. Dostanu maso. Jako můžu to udělat znova, ale já si myslím, že dostanu peří. Jo, třetí je vždycky zápeří, dobře. Já už mám jedny a já jako... Chci, aby mě se zabýval jako inventář věcma, který už mám. Sice můžu staminu si zvětšit o 20. A nebo ten Stone Spear, ale ten ještě nemůžu, ten musím mít 45 těch neutrons. Tak jo. Tak a teď se asi pokusíme, nebo ne pokusíme, půjdeme prozkoumat mapu do částí, kde jsem vůbec nebyl. Říkám, že jsem prohledal pomalu všechny, ale tady by to někde šlo jít, jako ještě si myslím. Snad jo. Jestli je jenom takováhle malá mapa, tak to je docela blbý. Ale taky mi přijde, že to jenom furt tady kroužím dokola. A tak je to jenom beta test, no. A chtěl bych najít nějaký, jak se to jmenuje, počkejte, já se na to kouknu. A když půjdu na nějaký ten pelt, a ten se potřebuje všude, a potom jenom snake skin. A to jsem třeba nikdy nenašel snakea. Třeba to je nějaký Pachykrokuta pelt, nevím co to je. Pachy něco. A tak to se pokusíme najít, protože by to mohlo být důležitý. A vypadá, že je i, takže to potřebuju. A ta stamina mě vštve už. Už mě malá je. Myslím, že ty zvířata, který teď chci najít, jsem potkal, myslím, třetí díl to byl. A tak to se mi našlo tady ve trávě pobíhat, no, tady také v dlouhých trávách. Ale nevím, jestli to byly přímo ty zvířata. A tam nemůžu jít, no.
Dobrý, no. Zkusím kouknout taky ze zhora. No tak ze zhora moc nejde, no. A tady jsou dlouhý trávy, tady by mohly být. No tak moc dlouhý nejsou, no. Jo, škoda. Já už bych si je chtěl právě najít, jako. Nebo zkusit ulovit hyenu. No tak kde jsou? Si říkám, že nemůže to být tak těžký je najít. Oni byli malí. O, kejvka. První kejvka. Tak to se jdu podívat. Jestli tady bude třeba tygr, tak to ne, jako. Nebo ne tygr, ten sabertooth. Ne, nevím, no, jestli bych tady ještě v této lokaci mohl být. Fuj. Pavučiny. Co to je? To je nějaký UFO? Co to je? To je fakt nějaký UFO. Ale jako nic nevidím. Je to hnusný zvuk. Co to je? Já jsem otevřel inventář. Kde byla další cesta, myslím. Jo. Tak kamo, tady byl nějaký cave diver, ne? Takový důlek tam. Zase jsem... Tak.
A čekal jsem horší. Tu kejvku. Vypadala hůř, no. Hyena! A tam jich je hodně. 1, 2, tam v dálce vidím další. Jestli jde za mnou. A také zblízka jsem ještě neviděl. Počkat, co potřebuji na stone spírku? Rope fiber. Tak to, když se sbírá někde fiber. Tak to co se... Tak to jsem fakt nečekal. A já nemám staminu. Nebo nebudu mít, no. Kámo. Dělej. Jako já si říkám, že jako hyenu nevypnu, no. Setle mi. No, jdu to se utíct. Můžu jít sem nahoru? Tak to je konec. Asi sem nějak dostane. Ale ona nemá moc velký IQ, no. Jak vidím. Jak jsem se tohle mohl laknout? Ale prostě... Nějak jsem se prostě toho lekl. Ale tyjo, to je mně přijde, že jsem ani nebyl. A jak nějaká bažina. Jaký tady bude Shrek. Ještě vidím. Snad tady už nebude... Žirafa! Jo. Pí? Tak tohle asi nejde pít zrovna. Je to žirafa. Ale proč je všechno agresivní? Neříkej. Ale že by ubírala jako málo, tak to zase tak ne, no. Ale už nejs ta písnička, to je hrozná, fakt.
To strašně nahlas. Jsem zase najít jídlo. To je hrozný. Tady se fakt jenom jí mě přijde. To jsem úplně poprvé tady. A mamut. O, cibule. Tohle bylo hnusný. A nevím, co to bylo. Já už si chci vykraftit tu lepší spírku. Let's go, teď si vykraftíme a máme lepší spírku. Tu discover, let's go. Jo, jako, že by voda. Jo, voda. Jo, někde to ukempíme už na noc. Možná ani ne na noc, protože se ani nevyplácí na noc. Tyjo, ale potřebuju už najít nějaký pachy, nevím, budu jim říkat pacha. Pachy, nevím. Nevím, jak to mám vyslovovat. To je hnusný zvuk. Tady je jen tak tma, jo. A v čemu? Co je? Co je za songu? Nikdy nehrála. Se vracím do savany zas? To ne. Ale tohle je dobrý biom. To se mi líbí. To savana je taková nudná, no mně přijde. Nic tam není pomalu.
A proč tady to vypadá, kdyby tady bydlel Shrek? Ta tráva. Má Shrekovi ta úplně zelená. Jo. Tak, já to ukampím na... To ukampím tady takhle. Vypadá úplně v čilu. Tak prej ne, protože tam je bariéra. Tak to tak trochu zkazilo moje plány. Škoda no. A těším se, až bude full verze, a ne beta. A betu verzi už tady mají docela dlouho, no. Nevím proč jako... Proč to nedodělali ještě? Jo, poprvé teď asi mi přijde, že prší. A přemýšlím, jsem mohl sundat tu hyenu. No. Já to kempím tady. Nebo počkat, tam něco vidím, se hejblo. No. Tak snad se vám tenhle díl líbil a tohle to bude všechno. Čus!